Nově otevřené výcvikové a edukační centrum v hranických kasárnách umožňuje vojákům naučit se ošetřit závažná poranění. Dneska se tady otvírá zařízení, které významným způsobem přispěje k přípravě našich vojáků, zejména pro nasazení v zahraničí, protože se zde budou cvičit k provádění některých úkonů, které jim de facto, když to řeknu lidově, v operaci zachraňují život. Vedle velení 7. mechanizované brigády, velitelů podřízených praporů a zástupců vojenského zdravotnictví se slavnostního otevření zúčastnila také proděkanka Lékařské fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, doktorka Ivana Oborná. Jako lékařská fakulta tento projekt a věřím tomu, že našim studentům, a to nejen studentům z českého programu, ale i z programů anglických, protože vy vyjíždíte na mise, vy se setkáváte skutečně, dostáváte se do prostředí, které není vůbec jednoduché a my si velmi obtížně dovedeme představit. Ale i my se setkáváme totiž zase i v těch našich mírových podmínkách s těmito lidmi, kteří přicházejí k nám studovat. A myslím si, že jsou to velmi cenné zkušenosti, které můžeme získat jak vy, tak my a vyměňovat si je. A ta výuka je vynikajícím prostředkem k tomuto. Armáda zřídila po republice 4 tato výuková, tréninková a edukativní centra. Pro oblast Moravy, kde působí 7. mechanizovaná brigáda, tak je to vlastně jediné zařízení tohoto typu, které máme tady k dispozici. A významným způsobem nám ulehčí jak přípravu vojáků, tak i školení ostatních lidí, kteří se s touto problematikou zabývají. Kurzy v tomto centru by měly probíhat 5krát ročně. Připravit by měli 60 vojáků pro výkon této funkce.